Už druhý den mezi veřejností i politiky rezonuje zadržení. Po včerejšku bývalého náměstka pražského primátora Petra Hlubučka z hnutí STAN porazí na magistrátu. A spolu s ním policie obvinila 10 lidí v souvislosti s hospodařením pražského dopravního podniku. Opoziční zastupitelé hlavního města teď volají po odvolání celého vedení Prahy. Ještě včera večer rezignace na všechny stranické funkce. Dnes ráno Hlubuček rezignoval i na post náměstka primátora. Rezignace mi byla dnes doručena, o tomto jsem informoval ostatní kolegy v radě. Politika, kterého včera v poutech odvezla policie, vyšetřovatele viní z účasti v organizované zločinecké skupině a korupci. Vše se přitom točí kolem podnikatele a lobbysty Michala Rédla. Ten byl dříve stíhán ve spojitosti s Radovanem Krejčířem. Toto je kancelář zadrženého Petra Hlubučka. Dveře byly přes noc zapečetěné, teď už ale nejsou. Dopoledne totiž uvnitř byla opět policie. Některé osoby jsou stále v zadržení. Probíhají stále ty prvotní úkony vyšetřování. Je to těch prvních 48 hodin, které má státní zástupce pro to, aby učinil úvahu, zda na některého z obviněných podá návrh na jeho vzetí do vazby. V souvislosti se zadržením Hlubučka a obviněním dalších 10 lidí vyplouvají na povrch další a další informace. Podle informací Mladé fronty dnes se policie mimo jiné zajímá i o tender na geologický průzkum pro stavbu trasy metra D. Razy na magistrátu se dnes věnovali také pražští zastupitelé. Opozice mluví o tom, že jde o největší skandál od 90. let a chtějí hlavu primátora Hřiba i jeho náměstka Scheinhera. Opravdu by pánové, kteří sedí v radě, nesou odpovědnost za tuhletu oblast, takže by měli převzít osobní odpovědnost a samozřejmě rezignovat. Je to největší skandál od roku 89. Pikantní je, že se to týká těch lepších v uvozovkách politiků, kteří chtěli být transparentnější. Tato záležitost se nijak nedotýká Pirátské strany, protože v tom případu není zapletený žádný člen Pirátské strany. ODS vedení města vyčítá, že o nejasném hospodaření dopravního podniku vědělo. A požadovala jsem nápravu 3 roky od roku 2019. Nesetkalo se to s podporou, mě proto překvapuje, když pan náměstek Scheinher říká, že to celou dobu chtěl řešit, když mi bránil v tom, abych prosadila větší transparentnost dopravního podniku. Já jsem byl ten, kdo tu kauzu přinesl za policií. A přinesli ji policii. A na základě mého trestního oznámení jsme došli do té situace, kde jsme dnes. Takže já jsem byl ten, co konal. Nevím, jak si paní Marvanová dovoluje vůbec říci, že já jsem nekonal. Právě Hřibův náměstek policii před 2 lety k organizované skupině nasměroval. Já jsem měl tušení, protože když pan náměstek Scheinher podával to trestní oznámení, tak já jsem byl vyzván policií, aby šel vypovídat. Skupina, kterou detektivové z centrály proti organizovanému zločinu prověřují, je početná a proto číslo počtu obviněných může stoupnout. Redakce a Jan Socha, CNN Prima News.